Máme takú relatívne rozpojívanú hru a tiež sme ho veľmi dlho nehrali. Hra sa jmenuje Fotoalbum. Neviem, či si na ňu spomínate. V podstate traja herci vytvoria nejaké kompozície. A jeden popisuje, čo na tých fotografiách vidí. Hej? Otázka je, ako chcete urobiť alebo vidieť v tej pozícii, ktorý popisuje tie fotografie. Igor, dobre. Čiže Iky bude popísať tie fotografie. Už teraz aj rádosť vidím. Každopádne, Ondra, Richard a Michal... Ondra, Michal a Richard sa premenia na nejakú... na nejakých troch ľudí na tej fotografii, hej? Zmali sme také klasické, že neviem, bola svadba, hej? A na tej svadbe sa niečo udialo, ale môže to byť fotografie z hocičoho. Čiže čo by ste radi videli? Aké fotografie? Z akej udalosti? Ako? Ze zadaru. Fotografie ze zadaru môže byť letná dovolená tým pádom asi. Svatební cesta. Svatební cesta na zadar, no. No. Kokos, tak to nebolo z lásky. Aký? Podnikovej vele. No, podnikovej vele je super. Dobre. No. Podnikovej vele, no by tam bolo dobre, keby sme tam mali nejakú dámu jednu. A nám tak Ježiš. Predsa len, potom možno nejakých dvoch kolegov, hej. Ale to je všetko, to je samozrejme na Igorovi v tomto momente, lebo chalani urobili nejakú pózu a Igor, jak keby vám teda to meotár alebo na premiatačke tú fotografiu ukazoval a rozprával vám o ako zážitok z tej dovolené, jak keby, hej. Ale teda sa aj... Tak tady vidíte. Už jako všichni je to Láďa, Luděk a Milena. Milena je tam vzadu. Stojí už před autobusem na těšení prostě, že pojedeme na ten zájezd podnikovej. Láďovi se nečekaně udělalo zlé. Někdo to zmášnul zrovna v okamžiku a teďka nevím, jestli to byla Milena. Milena si všimla, že autobus ujel. To byla taková první nečekaná záležitost. Tak se všichni samozřejmě rozhodli, že poběží. Že ten autobus se pokusí dohnat. Milena se rozhodla, že Láďovi ukáže, že se naučila flik. Zrovna ve chvíli, kdy Láďa si potřeboval odskočit. Luděk. Luděk, to byla taková zvláštní věc. Ty říkal jako, Láďo, ty máš divnou barvu moči. Ty nebudeš v pořádku, zajdi si k tomu obvodnímu závodnímu lékaři a nech se vyšetří. No, a Luděk říkal, já mám hlad, teď se občerství. Hladu nenapadlo nic jiného, než říkal, jako, co bys jsi dal, párek? Jako chlapský vtipy, Milena furt dělala fliky. Autobus už byl 2 hodiny včera. No a to se jim konečně podařilo stopnout první vozidlo. To je takový kabriolet. A měli z toho obrovský zážitek. Krčeli to asi prostě 160 km v hodině. Měli obrovskou radost, protože myslím, že Láďa už jednou jel v kabriolet. A říkal, já to umím řídit, takže si se mnou zavolám, rozpřáhnul ruce, domění, že to letadlo. No a prostě Milena byla strašně ráda, že prostě lidi jedou v tom kabrioletu.
byla prostě nečekaná, prostě jako dopravní jako policie kontrola. Zastavili. Jsi v Německu. To už bylo za hranicema Německa teda. No a Milena si pokoušela najít ten řidičák. Luděk, jsem mu pokoušel něco vysvětlovat, ale to už já si to nepamatuju, tu situaci. Jo, ono to nakonec dopadlo tak, že Milena dělala zle. A protože zjistili, že ten německý policajt je teplej, Luděk nabídl, že ho ukecá. Proč říkáš, že Milena dělala zelí? Zeď? No, nevím, či se spomínáš.